Plčáku, pro tebe osobně první zápas v základní skupině Evropské ligy, jaký byl, jak je to bezprostřední hodnocení po porážce 0-2 na AS Řím? Tak trošku hořký, jelikož jsme prohráli, ale musíme říct, že jsme prohráli s fantastickým týmem, který má fantastický hráče, a hráli jsme na krásném stadionu, takže to mělo fakt parametry bych řekl ligy mistrů, a užil jsem si to maximálně. Bohužel, jak říkám, mrzí mě ta prohra, ale myslím si, že za všechny můžu říct, že jsme tam nechali všechno a bojovali jsme do poslední minuty, že jsme nic nevzdali a snažili jsme se udělat maximum, takže užil jsem si ji, ale daleko víc bych si užil, kdybychom vyhráli. Jak náročné bylo inkasovat vlastně ty dva rychlé góly? První trefa soupeře přišla už v první minutě, pak v 17. Jak ty osobně si setřást ten ze sebe ten nepodařený vstup do zápasu? Tak samozřejmě připravím se na to, že musíme chytit začátek zápasu a pak vlastně z první situace v první minutě dostaneme góla, což není prostě dobrý, a myslím, že to podepsal na každém z nás, ale postupem toho času po tom druhém inkasovaném gólu si myslím, že jsme se dostali víc na balón a hráli jsme to, co jsme chtěli, ale bohužel soupeř má skvělé individuality a ty, když dostali balón, tak dokázali neuvěřitelné věci a přehrávali nás a chodili do těch breaků, takže strašně těžký zápas, jsem totálně vyflusaný, ale jak říkám, nechali jsme tam všechno a bohužel vyřídíme s prohrou. Měli jsme tlak, Ivan Šranc velkou šanci, ten gól by tomu slušel, který by potěšil ty 4000 fanoušků, kteří se vážili cestu. Jo, tak já v první řadě chci poděkovat všem fanouškům, protože je to neuvěřitelné, jak za náma takhle jezdí po té Evropě na všechny zápasy, a strašně si toho vážím, protože není to automatický, ale oni za náma jedou, podporují nás 90 minut, pak tady máme spolu děkovačku a je to fakt nádherný, takže ještě jednou strašně děkujeme. Snažili jsme se i pro ně, aby si z toho zápasu co nejvíc odnesli, když už sem jedou. A samozřejmě, kdybychom proměnili tu naši šanci, já nevím, kolikátý to bylo, třeba v 70. 80. minutě, tak by se to ještě taky mohlo vyvíjet trošku jinak, ale to je fotbal, bohužel jsme nedali a odjíždíme z Prahu 2-0. Na tiskové konferenci před zápasem se hodně mluvil o bránění Romela Lukaka, tak jaké to bylo v tom Reálu, jaký byl? Jaký? Tak potvrdilo se všechno, co se vlastně o něm říká, je extrémně rychle, extrémně silný, strašně těžko se s ním chodí do souboje, ale doufám, že jsem jak obstál a strašně jsem se to užil hrát proti takovému hráči, to se nevidí jen tak každý den a snažil jsem ten zápas minutu od minuty užít a je to obrovská zkušenost pro mě ve 22 letech si hrát proti takovému útočníkovi, který má takové zkušenosti, takže hrozně se toho vážím a teďka se chci kouknout na video v klidu a zhodnotit si, jak jsem to zvládnul nebo nezvládnul.